Čus lidi, zdraví vás Kompus u mýho novýho let's playe, tentokrát na Psy Ops, The Mindane's Conspiracy. Tato hra je opravdu suprová, jednou jsem ji dohrál, což už je teda hodně dávno, ale rozhodl jsem se na ní udělat let's play, protože podle mě se na tohle to podívá hodně lidí a hodně lidí si tu hru možná i pořídí, třeba že je stará. Už nějak 10 let. Užíráme si normál. A teď bude hodně cutscének. Já to všechno skipnu. Let's go. Takže Nick, já to jenom tak shrnu. Prostě Nick Scryer hlídal jednu takovou pěknou továrnu, na kterou zautočili ty lidi s těmi speciálními schopnostmi. A on vlastně ztratil paměť a snaží se na to vzpomenout. Fuck. Úvod jsem měl vždycky tichej, takže se omlouvám, já jsem to teď trošku... Tak to jsem trošku posral ten začátek. A normálně jsem většinou tichej. Jo, jinak já jsem to vlastně snad nedořekl. Vlastně Nick Scryer jako byl v té továrně, že jo, pak je unesli takový šmejdi, kteří se snažili, pokud jsem to chápal dobře, něco jako napodobit Hitlera. A ty angličtiny moc nerozumím. Já prostě, pokud si chcete prohlídnout cutscénky, já to nechám na vás, abyste měli ten zážitek z příběhu větší, pokud si budete chtít teda o tomhle sám let's play už tu hru pořídit. Navíc, protože mě se ty cutscénky hrozně sekají. Tak se do nich pustíme, ne? Já nevím, do kterýho, tak tomu... Už nevím, do kterýho. Fuck you! Tak jo, takže tady se to odemknem. A napnem se, jestli tady něco... No, jestli tam není něco. Těch celá. A není, no. Thank you.
fuck you. Já se omlouvám, já jsem to fakt už tu hru trošku zapomněl, takže mi půjde trošku hůř teďko na začátku. Jsou takový zmrdí. Já bych je normálně v pohodě zmlátil. Ale ono ne. Bude zatím stačit. Jo, to asi musíme tam dolů. Pokud se nemýlím, tak tady získám telekinenzi. Což je schopnost... No, mě se ty kasenky hrozně sekají, tak já budu prostě skipovat. Což je schopnost prostě vzít věci a po někomu je třeba hodit, nebo je přemístit a tak dále a tak dále. No a tohle je psi power, kterou potřebujete. Tomu, abyste ty schopnosti mohli používat, že ona vám třeba může i dojít. Ne, počkat, jo. Zpátky. Jo, já vám to jenom tak ukážu. No teda takhle, já vám ty nejdůležitější kacenky vám asi budu nechávat, ale tyhle si fakt nejsou nějak podstatný. Ty začáteční budou podstatné. Ale tak, já jsem blbý, jak jsem to skipnul. Nevadí. Dáme to. Tady ty svině zabíjejte, protože oni vždycky zapínají alarmy. Tady zrovna žádnej není, ale normálně zapnu alarm. No. A to se jim vyřešilo. Job, Nick. What the hell is this? Where are you? I'm speaking to you inside your mind through telepathy. Telepathy? Those moving agents that work for the general have some sort of psi powers. Now you? Nick, hurry. Get a key card in the guard room to use the elevator. So just use mem. Psi power. No nic, já jsem se rozhodl, že to udělám na party, a ne podle toho, jaká je mise. Jo,
Snažil se během zmrda. Ano, vzpomněl jsem se na další schopnost. Remote driving. To znamená, že můžu vidět někam dál, já vám to ukážu potom. Já ty tutoriály hrát nebudu. Já vám prostě přezvedu. Akorát já jsem zapomněl, kterýma těma schopnostma to dělám, že jo. Já jsem to měl nějak přenastavený. To já se musím promknout. Jo, Zetkem. Měl jsem to tady s těma horníma. No a takhle prostě můžete to. Tady přes tu zeď vidíme, že je tady chodba, že jsou tady dva zmrdí. Ale jinak všechno vám to jako nic podrobně popisovat nebudu. Myslím, že je roztržný, čemu to je. Měli bychom šetřit s těma lékarničkama. Fuck you. No. Ale mrtvej, no, co na tom těžký. Já myslím, že ani už není. On vás nesmí vidět tady jste. Myslím. A už neviděl. Máme... Fakt, já nechtěl tu trapici. Fakt. Fuck you, bitch. Tady bude jedna suprová větička. Teda se jmenuje kulomet, jo? To si ještě pamatuju. Čím to na to? Že když něco udělám takhle třeba? Takže potřebujeme to rozbít a musíme tím lecti. No to nezabilo jako. Počkat, takže si dáme obnovení. Lékarničku máme. Yeah.
Tohle větička mi tak nehorázně sere. Ježiši, daj! Já si na tebe vyplývám všechny psy energy, tak jdi do prdele, fakt. Ježiši, fuck you, fuck you, fuck you, fuck, fuck, fuck you. Ty pičo jedna, vole, chytni. Jak to bylo snadný. Tak jo, takže já to ukončím, protože tady je myslím konec. Ano, tady je konec, takže děkuju za sledování, teda nakonec jsem stihnul tu první misi celkově. Jak jsem řekl, ty důležitý kascenky pouštět budu. Nebudu vás toho nějak zdržovat, abyste měli aspoň nějaký ten zážitek. Zdraví vás Nick Skryer. Ne, dělám si prděl. Zdraví a z kompusre a nazdar, ještě vám ukážu tady cto. Je úplně úžasná tahle cta. Se mi hrozně líbí. Tak jo, takže fakt děkuju za sledování a čau.